No jasně. Tak jedem, jedem? Jo, ok. Tak já začnu, jo? Zimově kdejaký burán, přemeší zbourají, našli tam urán. Myslím, že cání ať pámu dámy, aby ho našli pod Hradčanami. Hra, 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 aby ho našli pod Hradčanami. Ne, nebude tam k tomu video. Já potřebuji toho jenom ten zvuk, ale jakoby ona, ta kamera je napojená na mikrofon. Takže tohle to je dost použitelná varianta. A teď ty na sebe vidíme. Kolik začínáme hrát? 8. Dáme ještě jeden take a to. Jo, je 7, no. 7, tak jo, počkej. Zimově kdejaký burán, přemeší zbourají, našli tam urán. Myslím, že cání ať pámu dámy, aby ho našli pod Hradčanami. Hra, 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 aby ho našli pod Hradčanami. Ještě jednou a jdem na jídlo, pardon. Jo. Já začnu. Našli tam urán. Myslím, že cání ať pámu dámy, aby ho našli pod Hradčanami. Hra, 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 aby ho našli pod Hradčanami. Dáme to i na tom koncertu.
internetu a uvidíme, jak dopadne výsledek. Já myslím, že tohle už je použitelný. Tak jo, ale... Super, to najdlo. Věci si hodíme do toho. Věci, co nepotřebujeme do lupa. Můžeme obaly teda tenkrát. Jo, asi jo. Je to tady kazilo atmosféru. A překáželo. A ještě ty činoly tady ne? Asi. Jo. Jako... A jsou cenu. No, ale hlavně jsou těžký, to tak na tom jasně. OK, thank